Dívejte se, co jsem našel. Wet n Wild Chameleon Collection. Tohle je Wet n Wild, nová limitka a tyhle roznosňovače mají být game changer. Aspoň teda, co jsem viděl na TikToku. Takže jdeme vyzkoušet. Tenhle v odstínu Venus Swing a tenhle v odstínu Tool Series. Podívejte se na ten krásný imprint. To je okamžitě na moje cheekbones. Napřed musím teda najít ještě štětec. Mám ho. Jdu do toho modrýho. OK. A teď jdu do toho zeleného. Jo, tohle jsem čekal. Já jsem původně myslel, že ten modrý bude můj favorite, ale tady ten zelený, bitch. Glowy skin, honey. Já to zkusím dát ještě na víčka. Ty bitch, no tak tohle je mega pěkný. Teď ještě zkusím tady ten na víčka. Chápete, že tyhle rozesnívače byly jenom za 100? Za 100! Jako wow! Tohle si myslím, že u dražších značek, třeba ze Sephory, by bylo třeba za 1000. Tohle jenom za 100. Takže pokud ji najdete v tetě, tak si je kupte. Ani to neskoušejte a kupujte, jelikož podívejte se na tu krásu a nádheru. Tohle je perfektní pro festiáky. Jako no denying here. A je teďkom letní sezóna, kdy jsou hodně festiáků, takže tohle 100% využijte jak kráva. A jinak můžu říct, že ten zelený, co mám tady, tak je můj oblíbenější. Sice nemůžu pikovat moje favorites, ale asi ten zelený je můj oblíbenější, který víc doporučuji. A pak určitě ještě vyzkouším, jak to funguje tady s tímhle baby. Ale to na další den.